krásný den, my vás zdravíme u dnešního videa. Tady u nás v kuchyni uvidíte realitu po oslavě. Prostě už se nám včera nechtělo nic uklízet. No a já vám asi ukážu, jak to u nás vypadá. Já se spí. Kdo dopad nejhůř, protože kam si lehneš... Nemůžete, kam si lehneš, tam se usteleš. Ježiš, to je přesvícený. Kam si lehneš, tam se usteleš. A já nebudu moc mluvit a jdu, aby jsme je nezbudili, samozřejmě, že jo. Ještě vám pak ukážu ten všude přítomný bordel. To jsem je totiž našel já, ty děti, dneska ráno. No. Já jediný, co já vím, že byl ještě půl čtvrtý sůr. Čau, děti. Jste chlastali, ne? Vy jste kazali? Jsme celou noc nespali. Jak to? Aby on do mě nechlastal. Proč jste si nevzali pořádnou deku? Takovou chupatinu jenom. Takže mě si měli vzít, veď? Co? Peřiny nebo David tam má spacák? No to nedělej, no. Ale proč se nevzali, jak tady chrápou. Slucky. Nebyla vám zima? Ty krása. No. Takže takhle dopadla oslava. A já vám ještě ukážu, protože to je oslavový video, bych chtěla trochu pojmout. Tak já vám ještě ukážu nějaký záběry ze včerejška. Moc jich nemáme, protože fakt jsme se bavili. Takže takhle to vypadá. Když se prostě paří do rána, že jo? Protože miláčci byli ještě v půl čtvrtý ráno vzhůru, když už všichni od asi dvou spali, tak tyhle ty hvězdy ještě tady chodily. Máme kosáka. Kosáka ještě, jedinej tady, vydržel kalit. Pa. No, nekali, no. On si sbírá na hnízdo něco. Asi. Jo, on se sbírá na hnízdo a teď běží pes, tak ho vyžene. No a já vám asi ukážu realitu všedních dní. Jak prostě toto vypadá, protože včera už jsme se vyprdli na nějaký úklid a řekli jsme, že si to užijem, tak jdeme na to. Takže prosím vás, tady včera probíhala velká party. Bože, to je bordel. Tady probíhala velká party, všude se něco válí, tamhle se peklo maso, tady se grilovalo maso, tamhle spí ty flaxy naše, no. Bordel všude. Bylo to asi velký, když tady jsou trenýrky nějaký. Trenýrky. A moje dokonce. A tvoje dokonce. A kdo vlastně nikde chodil. Jo, prostě jako, víte co, prostě je to dobrý, no. Je to dobrý. Vás tady provedu trošičku. Vzhledem k tomu, že jsme toto včera vyzdobili, tady všude byly balonky, akorát děti to jakoby sundali a něco popraskalo. Tak. Ještě jsme tady všude dávali fáborky růžovo-bílý, protože přece jenom to byla Tereska oslava. Jako třeba tady na garáži to vydrželo, jo. Tak ty jsme všude dávali, takže to se musí dneska uklidit. A tady už to vypadá relativně dobře. Tady jsme takhle v plechový garáži a tady ještě další stůl. Pane bože, to byla pářba. No a tady máme, vlastně to přikrylo plachtou. Tady máme dárečky, takhle, tady taky, takhle máme dárečky, buď jsem dostala já, nebo Tereska, když já jsem říkala, že jako samozřejmě nechci, aby mi někdo něco dával. Já jsem dostala spoustu kytiček a oni mě všichni tak dobře znají. Dostala jsem orchidej, dostala jsem tady kytičku a dostala jsem tady kytičku a všechno květináči, prostě oni jsou boží, úplně úžasný všichni. A prostě ví, jak na mě. A to vám musím ještě ukázat. Možná natočím nějaký speciální video, co dostala Tereska, protože toho mám raky. Jestli chcete, dejte mi dolů vědět do komentáře, jo. Ale ještě jsem dostala. Tadá, ten bordel tam stala. Ale ještě jsem dostala takhle muškát normálně. Úplně úžasný, velký muškát. Tenhle snad já zazimuju, tenhle. Já si vždycky kupuju ty z Kauflandu v tom tetrapaku. Ale tenhle je tak velký, ten plnokvětej, ten velkokvětej, jakože
těch květů je hodně u sebe, že ho snad fakt přes zimu, takže ho tady musím někam si pověsit. No znejně, miláčci. Co bych vám ještě řekla? To je snad video, bude jenom o jednom vstupu. Ještě bych vám řekla, že se nám všechno, ale všechno nepovedlo, protože nám přestala fungovat lednice, rozbilo se nám auto, prostě to byl den na zabití. Dokonce to se nám rozpadla korunka na dortu, protože ta lednice přestala fungovat prostě a samozřejmě ten marcipán, ta korunka z toho marcipánu se nám úplně rozpadla, takže já jsem to tady zachraňovala párátkama. No a právě teď můžete pochopit, proč nebyl úplně čas točit včera, že fakt mám pár záběrů, který vám teď pustím nějak a ty si užijte a jinak to bude dneska po oslavovém videu. Jo, tak to zapalo. Kytara! A jako nesmí zpíváš, tak začni. Libor, dělej, začni bez tebe. Dělej, už pojď! Libor, už to hoří! Honem! Je mi to obejít za ním, ať on nevletí do toho. Tak hodně štěstí, zdraví! Hodně štěstí, zdraví! Hodně štěstí, moje Teresko! Hodně štěstí, zdraví. Dále, kytáry si to. Juuu! Hezký! Tak to tam je tam dort. Je tam dortí. Mňamy, mňamy. No dej, pusinky. Zabavaj kamínky. No. Jo. Paj. Je to mňamy, mňamy. Nebo já ti... Můžeš ti dělat mňamy, mňamy? Ne. Devětá ta chvilka má já a naše kamarádka chvilka má já, že jí každé ráno vylétá ta chvilka má já a naše kamarádka chvilka má já, já. Libor jede. Tady, co se schovávaj? Jasný. Hej, flákaj. Vůbec nepomáhaj. Celou noc nespali. A kdo vám může za to, že jste celou noc nespali? Já celou noc nespím už 4 roky. A stěžuju si, když chcete papát nebo něco. Velký prd, co? No. Takže asi tak, no. A vyjednávaj, že nechtějí být na YouTube. Já jsem jim říkala, že oni nemají nárok na nějaký GDPR, protože za to rozhoduju. Za ně rozhoduju já, rodiče, takže rodiče mi dají svolení, takže mají smůlu. No a já už tady jako poklízím. Lavice už jsou pryč. Stůl jeden taky uklizený. Pomalu tady, pomalu. Cože? Ahoj kočičko. Ahoj ty náš oslavenečku malinký. Tereska ke všemu má záně dásný. Takže jsme v pátek byli u doktora, veď. Ale už je to lepší, že? Pa, takže jsme vlastně pořádně spali celý týden. Papat. A teď si říkala táta papat, že? Táta papat, dávala jsi mu rohlíček, ty jsi šikulka malinka. Ano. No. A já vám ukážu asi zase realitu našich dní, tady, našeho dne, kdy venku už je všechno krásně uklizený. Tereska teď řve, protože nechce. No a vlastně všechno se jako nanosilo do kuchyně a nějak nic moc nikomu se jako nechce to uklízet.
nechce, no, nechce se nikomu uklízet a tak jsme se na to prostě jako 12. vyprdli a šli se, au, do prdele práce, jo, já jsem se nakopla balíček. Dobrý, žiju. Duha je. Jo, já jsem ji slyšela. Ach jo, já vám ukážu, jak se tady vychrupává. Ale můžu, Vanda pomáhala celý včerejšek, takže má svolení. Takže děti spí. Ale Vandulka byla fakt šikovná, bez ní bych to jako absolutně neměla šanci zvládnout. Protože Venda dělal venku a Vanda pomáhala mě tady vevnitř. Jako. A fakt je tu svou stranu povinností, kterou jsem měla na tu oslavu, bych asi bez ní fakt nedala. No a aby jsme ještě došli tady k úplným závěru, tak měla narozky Tereska, ale já jsem měla narozeniny 19. června. Tak jsem dostala tady s Tereskou od Vandy dárky. Tereska dostala přesně dávečky. A já jsem dostala takhle mlíko Alpro a tady masku na vlasy. Ale co je úplně nejvíc, já to zkusím rozdělat. Byste si to mohli přečíst, protože to je naprosto geniální. Já vám to takhle tady dám. Tak. Si to když tak pauzněte. Doufám, že to tam nebude zrcadlově. A přečtěte si to, protože to je naprosto geniální, co Vanda k tomu napsala. Jo, třeba tady maska na vlasy. Plusy. Voní jako, no moc hezky, mínusy, no není to eurona, tak to je prostě ona mě zdá, to je prostě boží vodní, miluji to. Tak, Terinka tady, Endíky tady přemlouvá, jestli by něco jako náhodou nespadlo, že? Oho. No prosím tebe. Jsme dneska měli ještě jako pěkný odpoledne takhle po tahu, protože jsme jeli pro domeček pro děti, který budu dávat teď s Vaškem dohromady a bylo to docela jako náročný, takže jsem musela rychle odvíst děti kamarádce, protože úplně jako nemáme hlídání a Vaškovo taťka si samozřejmě ještě na Teresku netroufne, přece jenom už má nějaký roky a aby jako měl roční dítě, to asi jako ne, Vašíka by ještě dal, ale Tereska musí ještě povyrůst. Takže nás zachránila kamarádka takhle, která nám děti teda 4 hodinky ohlídala a my jsme mohli jít pro ten domeček, protože potom cestou zpátky jsme jeli strašně pomalu, aby jsme ho nevykotili. Určitě ho uvidíte v nějakém z následujících videí, my bychom ho chtěli dávat dohromady, takže vám natočíme určitě nějaký video, třeba vyloženě jenom o tom domečku. No, takže to nás čekalo, bylo to fakt jako náročný, protože jsme jeli na čas. No a teďko mi tady Vašek za kamerou tančí, já bych vám ho ukázala, ale myslím si, že o to nikdo nestojíte. No a chtěla jsem vám ještě ukázat, jak ten náš kluk spí. On je totiž hrozný, vy, co nás sledujete na Instagramu, tak víte, že já ho prostě s Vaškem nacházím tady u nás podobně, prostě různě, on se vždycky vybere nějaké místo, kde si jako ustala spí. No tak vám ukážu, co se vybral za místo dneska a je to roztomilý, protože si lehla vedle Teresky do naší postele. No a to by bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, i když nebylo čistě jenom oslavový. Já vám chci říct, že vás všechny miluju. No, jsem se akorát vykoupal. Jsem neučesaný. No, tak se učeš, jak to všichni vidíme. Tak jo, mějte krásný den a ahoj.